Ahoj cestovatelé, je tady další navigátor z Věčného města. Věčné město se mu přezdívá právě proto, že se věřilo, že Řím přežije úplně všechno. A když se podíváte na stavby jako Panteon nebo Koloseum, tak máte pocit, že tady zůstanou ještě dlouhá staletí po nás. Kvůli stavbě Kolosea se údajně otevřely travertinové doly v Tivoli, které fungují dodnes. Koloseum bylo postaveno z 80 vchody a dohromady mohlo pojmout až 80 tisíc diváků. Jenom pro představu, stadion Wembley pojme 90 tisíc. Představte si, jakou to muselo mít sílu. 80 tisíc diváků sleduje gladiátory, jak bojují mezi sebou, nebo selvy, tygry a nosorožci. Panteon, chrám všech bohů. V přeneseném slova smyslu je to svatyně nejvýznamnějších hrdinů a také osobností národa. Po staletí sloužil jako kostel a je zde pohřbeno několik italských králů a slavných umělců, včetně renesančního malíře Rafaela. Kulatý otvor v nejvyšším bodě kupole je symbolem okna do světa, k nebesům a bohu. Staří Římané jsou známi mnoha vynálezy, včetně moderního instalatérství. Ale věděli jste například, že nejspíš vynalezli i beton? Například kupole římského Panteonu byla nejspíš první, na které byl použit beton. I díky tomu mohl tento skvost 43 metrů vysoký a 43 metrů široký přežít až do dnešních dob. Bazilika svatého Petra je centrum katolické církve a ročně je navštíví přes 6 milionů lidí. Právě odtud dává papež své požehnání o Velikonocích a o Vánocích. A právě tady zaznívá Habemus Papam, tedy máme papeže. Svatý Petr je často považován za jednoho z prvních vůdců katolické církve. Předpokládá se, že byl ukřižován přesně na místě, kde byla postavena bazilika. A neméně zajímavá jsou i vatikánská muzea. Tolik nádherných soch, obrazů a historických artefaktů na jednom místě nejste schopni obsáhnout za jediný den. Jedna z největších uměleckých sbírek na světě uchovává více než 70 tisíc obrazů a soch, které jsou vystaveny ve více než 54 galeriích. Zajímavá jsou nejenom vystavená díla, ale také řešení a výzdoba interiéru. Autorem točitého schodiště je architekt Giuseppe Momo. Andělský hrad je zvláštní stavba. Byl několikrát rozbořen, je spojen s archandělem Michaelem a za svou velkou slávu vděčí i filmové adaptaci Dana Browna Andělé a démoni. No, tak vidím, že kilometrů už dnes bylo opravdu dost. Chtělo by to jít si někam sednout, třeba na dobrou pizzu nebo těstoviny. Mimochodem, o jídle by se tady dalo hodně co vyprávět. Ale o tom zase příště. Tak čau.